Dámy a pánové, příjemný dobrý večer. Dovolte, aby vás uvítal na tiskové konferenci po utkání PSG Beraní Zlín HC Dynamo Pardubice. Vítám tady asistenta trenéra hostí pana Radka Bilohlava a domácího asistenta Martina Hamrlíka. Úvodem zhodnotíme dnešní zápas. Pan Bilohlav má přednost, prosím. Tak my jsme dneska jeli k zápasu, který nebyl jednoduchý pro soupeře. Tím tomu gratuluju, protože to měli stejně složitý jako my. Udělali jsme o chybu víc, je to mrzí nás to, bojovali jsme až do konce. Kluci mladí udělali dvě chyby a bohužel jsme dali zase málo branek, tři branky. Měli jsme v přesilovkách pár dalších šancí, neproměnili jsme a po třetí, když už jsme v tomto zápase prohrávali, už jsme to nevyrovnali. Děkuji. Martin Hamrlík. Tak spadl nám obrovský kámen ze srdce všem. Bylo to na psychiku hodně těžké, takže děkujeme hráčům. Nechali tam všechno. Výborný vstup do utkání. Pak jsme si to zkomplikovali lajdáckou chybou 30 vteřin před koncem. A tam zase začali jsme pochybovat, ale naštěstí jsme brzo dali na 3-2. A jsme rádi, že to tak nějak vyústilo v to vítězství. Marek Čirák zachytal, podržel nás, byly tam nějaké chvíle těžké, tam měl dobré zákroky a snad se o to odrazíme do dalších bojů. Děkuji za úvodní zhodnocení. Přátelé, vaše dotazy? Tak, pokud... Pardon, deník Právo Česmír Folk. Právo, pane Bělohlav, já se omlouvám za tu otázku, ale musím se zeptat, očekáváte po tomto výsledku nějaké změny v realizační týmu vašeho mistra? Tak já si myslím, že jste asi si přečetli, co napsali v novinách, v médiích, takže to je to na našem vedení. Další dotaz, Radiožurnál. Já jste pocit, že ten tým k tomu přistoupil nějak jinak, když věděl o tom ultimátu? Byl cítit nějaký jiný přístup? Ale tak ultimáta jsou většinou nešťastný, ale my jsme opět podali, myslím si, za první zlepšující výkon, ale za druhý jsme prohráli opět o gól jako minulý zápasy. To znamená, že jestli si myslíte, jestli se rvali víc nebo méně, ne. Prostě myslím si, že jsme se snažili o ten výsledek. Mluvím je za hráče, ale soupeř byl lepší. Další dotaz? Tak pokud tomu není, děkujeme za pozornost a příjemný večer. Nasledanou.